Dva sloupy červených světel, které v noci zářily na celé údolí mezi Uherským Hradištěm a Zlínem, se už nikdy nerozsvítí. České radiokomunikace nechaly minulý týden vysílače v Topolné odstřelit, nebylo už pro ně využití. K zemi tak šly oba 270 metrů vysoké stožáry, ale taky více než 70 let historie. A Uhersko-Hradišťsko navždy přišlo o jednu ze svých dominant. Demolice dlouhovlnného vysílače zasáhla spoustu lidí z Topolném, ale i z okolních vesnic. Bohužel jsem to viděla a bylo to hrozné. Neskrývala svůj smutek po pádu obou věží Anna Šťastná. Odjakživa žiju v Topolné a vidím je z okna, viděla jsem je z okna a prostě nás provázeli jakoby celý život. Jako člověk si řekne, že to jenom věž, ale je to k tomu taková citová vazba. Je to symbol, orientační bod, ne? Klaďa Peprníček. Dřív, když chodili ze zábavy, tak už věděli, kam jít. A i teď, když jezdil po dálnici, z jaké dálky byly vidět ty věže. Já jsem tady z Napojedel, Daniel Verbík. Já jsem tady vyrůstal, takže to vždycky jako mě to zajímalo, jako dva vysoké stožáry se světýlkama, takže mrzí mě to na jednu stranu. Je to škoda, protože byla to tady krajinná dominanta určitým způsobem, ale zase na druhou stranu jako na to stojí velké finance udržovat takovou věc, takže já si myslím, že to bylo jako dobré rozhodnutí. Tak já jsem tady byl kdysi ještě za provozu na exkurzi, Berčík Milano z Otrokovic. A musím říct teda, že mi to docela líto, že to lehlo k zemi, ale chápu, že to asi současné využití už asi nemělo. Takže i taková citová záležitost to je trochu ano. Byl to takový, jste poznal, že se blížíte k domovu, jak už jste viděl z dálky stožáry. Jo, já jsem právě čekal, co s tím bude, jestli to se podaří nechat jako zachované, nebo jestli to padne, no, tak to padlo, no, po 70 letech. Z demolice byl zaskočený i nezávislý starosta obce Ladislav Botek. Nás to dneska překvapilo, protože dopředu jsme o tom nic nevěděli. Já chápu snahu zajistit co největší bezpečnost při tom odstřelu, ale určitě naši občané, kteří pod těmi vysílači vyrůstali, ti, kteří tam pracovali, tak by se možná na to rádi podívali. Ministerstvo kultury řešilo podnět na vyhlášení vysílačů kulturní památkou. Ochranu jim ale nepřidělilo. Probíhala ještě jakási snaha, že by se to stalo národní technickou památkou. Bohužel pravděpodobně se na to nenašly finanční prostředky a dopadlo to tak, jak to dopadlo. Lituje starosta Topolné. Zachování vysílačů doporučoval i Národní památkový ústav. Podle mluvčí Českých radiokomunikací Anny Tůmové by ale jejich údržba byla příliš nákladná. Z Topolné Michal Sladký, Radiožurnál.